Čau, vítám se u dalšího videa, nebo spíš infa o eventu. Nedívte se, proč jdou Forest, vůbec to s tím nesouvisí, jo, to je úplně jedno. Vůbec si to nevšimněte, to je prostě jenom v podstatě, aby to nebylo černo. Takže, info. Event nebude v pátek, ale bude v neděli, protože já ani pán nebudeme v pátek doma. A v neděli bude začínat v kolik? Ve 4? Co ty na to? Jo. Ať to není úplně jako pozdě. Takový ten nejideálnější čas, podle mě. A přesně tak. A bude to o dvě perika, protože nikdo si nic nemusí kupovat, žádný auto. Prostě si tam potom akorát něco vyberete, to je úplně jedno. A jo, co bych tomu ještě tak řekl. Nic, prostě přijďte v nedělu ve 4, říkal jsem ve 4, že jo? Jo, ve 4 jsi říkal. Jo, přijďte v nedělu ve 4 a bude to teda Dakar event. Bude to vypadat tak, že se pojede přes celou mapu prostě s nějakýma offroadákama. Bude to v jobu a ještě se rozmyslím, jestli to bude ten kamion, takovej tam ten, který se nedá vytunit, nebo jestli to budou nějaký normální auta. Jo, já to dám prostě na výběr. Jo. Ale nebudu castat, takže to ani nemusíte kupovat. A jo, to je asi tak všechno, co bych tomu řekl. Chceš ještě něco říct, Pál? Ne. Ok, tak já se s váma loučím, budu se na vás neděli těšit a čau. Čau.